nic a zjistil jsem 10 důvodů, proč nenechávat dítě na hřišti. Důvod číslo 1. Teď. O půl roku později. Já jsem našel obsidian, to je hustý. Druhý důvod, proč nenechávat své dítě samotné na hřišti. Vaše dítě může být vynalézavé a opravovat mašinku. O půl minuty později. Kam ta mašina zmizela? Třetí důvod, vaše dítě se může předceňovat. Čtvrtý důvod, proč nenechávat své dítě samotné na hřišti. Kdo je na teď? Vaše dítě může být toulavou krev a může se taky rozhodnout, že si zajde nakoupit. Ale přitom, když se vrátíte za půl minuty, zjistíte, že vaše dítě bylo neposlušné a že vám zdrhlo. Vaše dítě může být hyperaktivní a udělat si vážný úraz.